krásný erotický den, milí přátelé. Jsem sexkoučka Gaia a vítám vás v kurzu s názvem Orální genius. A případně doplněné o stimulaci pochvy může být extrémně vzrušující. Další pozice, která je o něco divočejší. A pro tebe, Katko, bylo to vždycky zajímavý, nebo se to třeba změnilo, nebo je to vůbec zajímavý přijímat orální sex u muže? Co je na tom dobrýho?